Tak, výborně. Jsem to zprovozně. Tak a mám tam hnedka slogan, který bych chtěl jakoby začít. Tak a ten tady vlastně píše, že průměrný učitel říká, to je právě to čemu bychom si chtěli tak vyvarovat, když samozřejmě mluvit je potřeba a komunikovat, ale spíš jde o to, že kontext to získá s těma dalšíma lidema, že dobrý učitel vysvětluje, znamená dobrý učitel se snaží jakoby tomu žákovi jakoby i říct tu podstatu, snaží se mu najít, co se za tím krásným skrývá. Výborný učitel předvádí, to je to, co tady právě budeme dělat, že si budeme hodně ukazovat. A právě nechápu hned pak ten druhý slide, o kterém budu bavit se, a to je oblíbenost, případně neoblíbenost právě té fyziky a obecně chemie a prostě technických oborů. Protože vidíte, že to je opravdu žalostné. No a co bylo úplně nejlepší, tak je, že skvělý učitel inspiruje. Což samozřejmě ne vždycky sám musí povíst, že inspirujete spoustu lidí, ale já vám právě zkusím nějak jako tak jako nastínit to, že to jde, já doufám, že odsud právě budete odcházet s tím posledním příklastkem, to znamená, že budete trošku inspirovaný tím, jak to dělat, jak to zkusit jako zase znovu jako vás probudit. Myslím si, že přesně ten pocit, to, že třeba po těch 12 letech, jestli se nevím, jak se říká, 20 let učíte, tak to je přesně to, co nastává u člověka. On přijde z toho školství, jako by přijde do toho školství, z té vysoké školy, je nemotivovaný, je nastudovaný, chce to vlastně, jako, těší se na tu práci s těma studenty, a pak zjistí, jak ty studenti jsou otrávení a jak je to přestává bavit a on sám ztrácí tu motivaci vůbec proč to dělat. Já jsem tu přednášku tak jako nazval, jak zprotivit výuku polytechnických předmětů. Teď zase můžeme vybrat buď asi nadaným nebo nedaným studentům, případně jak nesprotivit tu výuku polytechnických předmětů nedaným či nedaným studentům. Myslím si, že teď jsem u tom celkou krásnou práci. Těch studentů to začíná jako velmi brzo, nebo u těch dětí. No, tak já to zmatím ručně. Tak. Postup učitelů trpí takovým, jak bych to řekl, komplexem, že se bojí říct, že něco neví. A to je takový první můj apel na vás, jako na ty, abyste ty děti zkoušeli právě naopak motivovat tomu ptát se na cokoliv. A myslím si, že pokud se škola stane prostředím, kde se můžou ptát o to víc a kde se často dozvědí i nějaké odpovědi, tak to je prostě úplně jako je motivuje k tomu tam vůbec chodit. Ptát se prostě a být jako v tom pozoru. Protože jakoby, ta dětská zvídavost je vždycky v nás zakořeněna. Možná ještě děsivější je tenhle ten graf, který probíhal někdy v letech 2003-2004. Takže je to sice starší, ale máte celku jedno, kdybyste ten dotazník udělali, protože pořád to bude dopadat stejně. Vidíte, že těch lidí, nebo těch studentů, kteří se ptali opravdu hodně, to přes 5000 lidí, tak tím červeným sloupečkem jsem vyznačil právě ty technické předměty, jako se týče oblíbenosti. No a když se podíváte, tak přírodopis ještě jakž tak všechno dobře dopadá. No matematika, ta už je na tom opravdu jako špatně, no chemie a fyzika, jako ty jsou úplně na chvostu. A to si myslím, že je hrozná škoda, protože zrovna oba dva tady ty předměty, tam je ta chemie a fyzika, má jednu obrovskou výhodu, a to je to, že to může být neskutečně zajímavý předmět, tím, že právě bude moct dělat ty experimenty, jak jste se o tom bavili. Každého někdy bavilo něco prostě zkoumat a radost poznání, že to dítě samo něco dokáže jakoby odpozorovat od té přírody, si myslím, že je nezaplacený. Samozřejmě otázka, proč ten český jazyk je na to špatně, ale to nechám na jiný nikdo. Tak když se podíváte, tak tenhle ten graf ukazuje, jaký je průměrný plat učitele. Teď buď je to jakoby na školce, což je ta bílá, žlutý je jakoby ten základní stupeň a pak ty vyšší středoškolský a jako vysokoškolský jsou tím červeným, tak ukazuje právě průměr versus vysokoškolsky vzdělaný jako lidé v té dané zemi. No a tady úplně dole je Česká republika, to je na posledním místě, kde vidíte, že ten učitel dosahuje zhruba 0,50% průměrného platu vysokoškoláka v té dané zemi. Možná jediná hlavní motivace toho učitele mělo být ne tento finanční hodnocení, to vidíme zatím, že ještě bude dlouho chvilku trvat, ale že by to mělo být opravdu to, že denně pracujete s mladýma lidma, což vás samotného velmi omlazuje. To si myslím, že učitel chodí poměrně rád do té školy. Pokud teda nezažívá právě ten pocit toho vyhoření, že není namotivovaný a ty studenti prostě taky nejsou namotivovaní. No.
ale myslím si, že to důležité je prostě právě to, že pracujete jako denně, máte trošku něco jiného. Je to lepší, než prostě přijete do fabriky, kde 8 hodin děláte to stejné. Jak teda se namotivovat? Tak jeden ten pocit, který si myslím, že ten učitel může určitě zažívat, je, že je takový jako master. Jako jedna z takových těch zajímavých jako vlastností, že si vlastně studenti budou myslet, že opravdu jako to, že jste učitel, znamená, že něco umíte, že nejste jakoby nešikovný. No? Že to je určitě jako jedna z možností, jak jakoby. Trošku se tady napsané motivovat i ty studenty. No? Tak jedna z těch motivací je určitě tady dost toho poznání. Opravdu určitě jste to někdy zažili, když máte malé děti, prostě najednou oni na něco přijdou, tak prostě se vstoupuje v ten úžas prostě v těch očích, že najednou prostě zjistili, že ono to vybouchlo, jo, ono to udělalo to co vůbec nečekali. My se tady pár takových taky věcí ukážeme, takže třeba nás taky něco bude jako pořád překvapovat. Takže to je taková podle mě taková jedna z těch motivací, jak vůbec, nebo proč dělat ty polytechnické a přírodní obory, je kvůli tomu, že prostě buď prostě budete učitelem skvělým, nebo budete prostě, budu vás považovat za nějaký opravdu šíleně šikovného člověka, nebo budete opravdu bohatí, protože budete mít nějaký know-how firmu, a nebo budete vědec, což je příjemné povolání, to se stalo z toho jiného hlediska. No, prostě ty knihy jsou, jestli zastaralé, ale podle mého nejsou tolik kvalitní, tak jak bych si představoval. Já si myslím, že lepší motivací, jak vlastně ty studenty přimět k tomu, aby právě se zabývali například tou fyzikou, jo, tak je jim lepší říkat, tak a dneska si řekneme, jak funguje dotykový displej. Teď to dítě řekne, tyjo, si budeme dneska říkat, že to nebude fungovat dotykový displej. Je to každého zajímá, já jsem vždycky jako přemýšlel, jak se toho dotknu, nebo to začne dělat to, co mám. No, minimálně, jako si chce to mít trošku nový, vyšší, trošku moderní přístup k tomu, jako vědět o tom světě a vlastně těm dětem se snažit právě říkat jako o těch moderních věcech. Když jim budete říkat, tak dneska si řekneme o tom, jak funguje zavírač konzerv, no tak mě ani nevědí, jak ty konzervy už vypadají, že to bylo ganci, nebo jak funguje telegraf. To prostě bohužel, to už je nezajímá, oni ani nevědí, co ten telegraf jako pořádně je. Jo? Ale když jim řeknete, dneska si budeme povídat o tom, jak funguje procesor, jo, ve vašem počítači, nebo jak funguje internet, tak najednou už nic bystří, protože vždycky na tom se snažím určitě pro mě jako přemýšlet. Znamená, určitě je důležité při té motivace třeba té hodiny nebo obecně, jako když se o něčem chcete povídat, tak používat ty moderní přístupy, což samozřejmě zase klade vysoké nároky na vás. Kemii můžete prezentovat tak, že ta nám jako dává spoustu nových materiálů. Jo? Prostě, že dneska opravdu ty materiály jsou například biokompatibilní, to znamená, přijdete, u něho se popálí, má spálenou kůži, on je nahradí materiálem, který prostě si to lidský tělo myslí, že to je prostě přímo z toho lidského těla, no tak tam krásně začnou se množit buňky a tam se zacelí. A takových jako materiálů máme spousta. Opravdu to materiál inženýrství nebo opravdu ta chemie šla dneska velmi dopředu, jo, spousty druhů plastů a všech různých polymerů máme, takže opravdu myslím si, že zase způsob, jak prezentovat chemii, je velmi jednoduchý. Jak prezentovat matematiku, no tak jak jsme se o tom bavili, ty mladí lidé rádi pracují na počítači. To znamená základ všech těch programů, jo, a vždycky říkám to slovo počítač, nevzniklo ze slova hrát. Jo, to slovo počítač vzniklo ze slova počítat. A opravdu ten počítač je primárně hlavně na to, aby počítal, různě vypočítával, ale i se dělá geometrie problém, takhle designéři, že jo, úprava fotografií, zpracovávání obrazu, filmu, jo, to dneska prostě se všechno matematika, poměrně dost náročná. To znamená, zase takhle můžeme trošičku motivovat, proč dělat tu matematiku. No, proč dělat biologii, no tak například, že jo, můžete pak jenom zachraňovat životy. No, to zase si myslím, že je určitě pro ty dětské jako velmi motivující. No. Její záleží samozřejmě, jakým jste jako věku. No a teď opravdu, že to nemusí dělat jenom ty učitelé, ale to je to, jak jsem chtěl klást právě na ty rodiče, že je velmi důležité, aby ty rodiče se těm dětem trošičku věnovali v tom jejich jako prostředí, kde oni žijí. No, samozřejmě s tím nějaký spojený ten experiment, že jsme se toho bavili, ten experiment je určitě to, co baví úplně každého. A je to nejlepší způsob motivace, je právě vlastně těm dětem ukázat něco opravdu, co můžou osáhnout, protože určitě sami víte, že když jste studovali, tak co si pamatujete třeba po písemce? No nic moc, během prostě jako po písemce vaše znalosti padají velmi rychle dolů, ale jakmile třeba uvidíte to, že něco vyboukne, nebo že něco se zlomí, že něco se utrhne tak, jak má, tak to začíná být jako pro ty
pro ty děti jako velmi dobře zapamatovatelné a dobře si pak jako dokáží to vybavit, kdykoliv prostě to nastane. No. Jako pozor na black boxy. Jo. To je velmi častý problém, jako hlavně ve výuce, kdy ten učitel prostě koupí za nějakou dotaci, koupí šíleně drahý přístroj. Ten šíleně drahý přístroj je takováhle krabice, který má jeden displej, dvě displej, jo, pár drátků, ale ten student vůbec nevidí, co se jako vevnitř děje. Co tady uvidíte, tak jsou poměrně jednoduchý zařízení. Samozřejmě můžeme říct, že tady laser. To je složitý zařízení, jo? Ale i to se dá nějak jako prostě zase vysvětlit těm dětskám, jo, ale zase oni dokáží se pochopit, že laser dneska úplně všude si koupí laser ukazovátko, ale prostě většina těch věcí opravdu jsou otevřený, jsou prostě poměrně jednoduchý a dají se jako jednoduše vysvětlit, kdy má něco dělat. Myslím si, že lepší, jako tím experimentem si trošku namotivovat ty děcka, jo, i když v začátku nevědí moc, jako co se tam všechno stalo, pak se o tom popovídat, jo, a pak ten experiment zopakovat, s tím, že už oni někom vědí, už jako vědí, na co se mají zaměřit, na co se mají specializovat. No. Je to podle mě, nebo nestratíte v té hodině, nebo prostě v tom výkladu motivaci těch děcek, tím, že byste prostě měli ten dlouhý monolog, protože samozřejmě tohle ta část, to je to, co ty děti nejméně baví. No. Ale pokud už je to, pokud je tahle ta část stylem, teď vysvětlujeme to, co se stalo, a tohle to vám dá tu odpověď, tak už to ostatně pro ně tak hrozný není a přeší to. Počkej si na ten otazník, co to vezmí to otazník. Je vždycky jako důležitý takové to zhodnocení nakonec toho, co jsme všechno dělali. Jo, zaprvé to toho studenta jako uklidní v tom, že to dobře pochopil a když zase naopak se mu stalo, že v nějakou chvilku mu vypadlo tok myšlenek, že nedával pozor, tak se aspoň chytne na konci hodiny, jo, tak to je dobrý, tak to mi stačí. Takže já radši říkám, že je lepší dělat jako písemky nebo jako takového typu, prostě opravdu prostě představte si, že jedete na lyžích, jo, a teď skočíte, jak daleko to skočíte. Jo. Už ten člověk, už ten žák, který to bere, tak si říká, aha, tak to je prostě aspoň třeba jako v rámci olympiády důležitý. Ale můžete říct jako, jo, olympionik nějaký skočil tolik metrů, jakou měl jako rychlost, nebo jaký výšky se musel rozjet, aby tam jako doskočil. Jo, dá to spíš jako takovou opravdu nějakou reálnou zajímavost, jo, nebo úlohu. Samozřejmě někdo může namítat, no a takový obrázek, jako nakreslí, to je složitý, ale myslím si, že pro jakýkoliv studenta je příjemnější, že to i takhle obyčejně od ruky nakreslíte, jo, než když je tam prostě nějaký dosahte rozorečku, jo, prostě všechno to máte, jak to mám. A jenom prostě, když jako ty studenty nutíte jako trošku jinak tím přemýšlet, než prostě pořád jenom to mechanické dosazování, jo, tak určitě se to jako vyplatí a ty studenti lépe přemýšlí. Říkám, úplně ideální je dát písemku typu, tady máte pružinu, vymyslete mi s ní fyzikální nějaké měření. Jo, projekt, to nějak takhle. Prostě vlastně to opravdu, jestli myslím, že lepší písemka, než opravdu jako napište mi vzoreček pro výpočet síly. Já třeba říkám, já dělám takovou srandovní hru, nevím, jestli tady mám někde popsanou, ale jo, seznamka. No, seznamka, to má děti hrozně rádi. Prostě ideální, když máte třídu, kde máte kluky volky, kluky pože, když jdu ven a že jo, řeknu tak, počkejte chvilku venku, jako na chodbě, a holkám řeknu, tak holky, jestli sedněte, udělejte si, jakoby, jestli znáte takový ty seznamky, takový ty minutový seznamky. Jak holky takhle sedí u stolečku, prostě řekne se, jako zazvoní gong, kluci si k ním sednou, začnou si seznamovat, ahoj, já dělám to, za minutu se zazvoní, oni se otočí a musí jako další. Ona si poznamená, jak moc jako byl sympatický ten kluk, a takhle vlastně jakoby pořád to otrují. No a já to říkám trošku jinak, děláme takovou podobnou hru, ono to přijde jako hrozně právě takový, že jo, vtipný, jako že prostě seznamujou, jo, když jsou na základní škole, tak už jako najednou kluk holka, že jo, to všichni známe. Ale já těm holkám říkám tak, a teďko vy se nebudete ptát na to, prostě, jaký má koníčky a to, ale zkuste právě se ptát jako ty děti, jo, proč je obloha modrá, jo, zkuste se ptát, proč je auto. A neříkám, nechám prostě, jakoby, ať si ty holky připraví třeba 4 otázky, a on tak vychází na tu minutu, ať si prostě vysvětlí 4 otázky, a teď ten kluk za ním přijde, a teď vám řekne, ahoj, jako vyprvně si myslí nějaký virtuální jména, a pak řekne, hele, mě by hrozně někomu zajímalo, jako proč rostou rompouchy. No, a teď najednou ten kluk, jo, no tak víš, to jsou, a teď se začne věc povídat. Jo, a je to jakoby zase úplně něco jiného. Zaprý, ty holky musí vymyslet ty otázky zajímavý, jo, a ty kluci zase na ně musí vůbec netušit, jak musí improvizovat. Jo. A prostě, když nevědí, no, tak jako bádají a právě ty holky pak hodnotí, no, my tomu jako říkáme sympaťák, ale je to vlastně myšleno jako inteligenční sympaťák a takhle. Takhle her se dá podle mě vymyslet jako spousta, jo, který, já myslím, že v té výuce na těch středních a základních školách toho času je dost.
No, že opravdu spíš je lepší, když po nějakých těch jacích, jako samozřejmě musíte tam nějaký splnit ty oslovy, jako znamená, já tak jako řeknu, 3 hodiny dělám jako nějaký ty, vždycky na začátku ty výuky experiment, pak se o to povídáme, a teď ukážu vám, že ty experimenty nemusí složit, jo, stačí mít míč v ruce a pouštět házet míčem, no, to úplně pohledně stačí. Ale pak vždycky jak jako uvolním hodinu. No, prostě řeknu tak, teď se hrajeme nějakou vědomostní hru a oni ty děti jsou pak jako z toho šťastní. Myslím si, že to jako dobré. A ty vědomostní hry jsou taky důležitý na to zase na ten rozvoj. Já jsem už tady několik vymyslel, o který obecně hrajeme. Asociace, hrozně to má jako hrajeme dvě různé asociace. Jedna věc je velmi jednoduchá, vezmu tenisák, hodím někomu tenisák a řeknu třeba let. Jo? A ten student, co to chytí, tak musí říct první, co napadne na to slovo let, ale aby to souviselo s fyzikou. No, to znamená, on řekne, hempou, nebo něco myslím, a se hodí dalšímu, no, ten musí říct jako třeba teplota, jo, zase další hodí, no, tak ten řekne Kelvin, no, a další hodí, tak ten si hází vlastně a musí jako říkat první, co je napadne. No, je to takové jako velmi jednoduché na začátek, prostě 2 minutky to hrajem, jo, oni se probudí, jo, berou to jako dobrý začátek, jako, jo, prostě začnou vnímat, že se vůbec něco děje a berou to jako, že to je zábavný začátek. Jo. Asociace druhý jsou trošku náročnější, tím jsou jako spíš náročnější čas. Stoupneme si dvě vždycky pár proti sobě, jeden ta půlka jde za chodbu, tam se vymyslí nějaký složitý slovo, typu radiátor nebo něco takového, ale to je jedno, co jako vymyslíte, ale může to být jakýkoliv slovo. Teď se jde dovnitř a no, oni musí vždycky říct jedno slovo, to musí mu kamarádovi, který samozřejmě nesmí jako smí to být základ jako radiátor nebo něco takového, musí to být úplně jako, můžete to třeba říct, teplota, jo, místnost a tak, jo. Ale jako by prostě snažíte se, aby vždycky ten protivník může jako se snaží jako uhádnout, co to je. Jo, prostě takové hry jako spoustu. Riskuj, to každý jako zná, jo. Jo, takže máme vždycky nějaké si jmenu tabulku, jo, vymyslí si děti témata, nebo si vždycky myslí pohádky, filmy, jídlo, cestování. To jim tam dám, pak jim tam tomu napíšu fyzika, chemie, matika, jo, takže tam mají jako to, co chtějí oni, takže oni to berou jako, že to budou závodní otázky, ale pak tam mají prostě jako slovo, že to mají fyziku to, a dávám jim to 1 až 5 tisíc, že teď oni si vyberou, dám tam zlatý cíličky občas, takže někdo něco vyhraje, no a prostě vždycky se hlásí, kdo nejvíc jako ví tu otázku. Zlavy myslím jakoukoliv otázku, že jo, jo, typu, když je to sport nebo něco takového, tak já nevím, když jsme vyhráli zlatou olympiádu na Kánu, jo, ok, nebo když je to vlastně z fyziky, že jo, tak cokoliv prostě, co se zrovna váže k hodině, nebo k tomu, co jsme probírali. Vědomostní baseball, taky hrozně oblíbená, máte teda na celou hodinu s nima, zase rozdělíme na 2 týmy, dají se 4 židle, jestli znáte klasický baseball, tak je vědomostní baseball, znamená ty 2 týmy vždycky jedni jsou odpalovači, jedni jsou narazovači, odpalovači vždycky sedou na tu první metu, tam se sednou, narazovači položí nějak, on vždycky vybere se téma, jo, třeba fyzika za 4, jo, fyzika za 4 znamená, že to je jako za 4 mety, je to vlastně nejtěžší otázka. Oni můžou položit otázku jenom kontrolu, jestli ty otázky, co pokládají, jsou opravdu tak těžké nebo případně tak lehké. Jo? No a když ten proti ví, jo, tak odpálí a posouvá se na tolik met. Jo, takhle oni se tam posouvají, dělají body, když neodpoví, tak když znají odpověď oni, tak mají out, jo, a za 3 auty se točí. Jo, prostě je to, prostě to, co znám z běžného života, tak akorát vždycky nějak pojistí. Tak, jak tedy postavit tu hodinu, tak to jenom rychle jako prolítnu. Samozřejmě to, co se bavil, se je ta příprava. Jo? To je, vy se na tu hodinu opravdu musíte trošičku připravit. Jo? Není potřeba moc, ale je to prostě, řeknu, 10-15 minut, jo? Před tou hodinou. Ale je dobrý si to připravit večer, jo? Prostě, když ještě člověk něco schopen zařídit, koupit. Já jsem třeba dneska musel koupit mrkve čerstvý, jo? Protože budu dělat pokus čerstvého mrkve. No? Indiána jsem nesenal, protože jsem si ho koupil. Někde ještě na náměstí, ale jsem přijel pozdě, jak jsem zjistil. Tak, pak samozřejmě, jak jsem říkal, jednoduchá aktivita, je tam možnost nebo není. Jo, třeba ty asociace, jak jsme si říkali, hodíme, nebo prostě nějaká jednoduchá hra na začátku. Ale co určitě musí být, a musím tomu věnovat, je ta motivace. To může být ten krátký způsob prostě říct, tak a dneska si řekneme, jak fungují ty telefony, dneska si řekneme, čemu to je dobrý. Jo, takovýhle to je jako určitě důležitý. Pak ten experiment. Ten prostě na začátek vám nezabere moc hodiny, jo, prostě představte si, že jenom teď během toho, co jsem tady povídal, jsem tady nechal roztočit tohle z toho. Všichni jste se na to aspoň jednou podívali. Jo, a čekáte na to, co vám o tom řeknu, jo. A to se tady hýbe nějaká blbost, jo. Ale prostě takových věcí, jako tam prostě můžete mít, a těšíte se na to, až se o tom řekneme. Přežili jste tady to nudný povídání na začátek, že?
pak samozřejmě ten popis, jak jsme se o tom bavili, taková ta, opravdu ta korektnost, jo? Opravdu tam do toho dostat tu fyziku třeba, jo, to je pro tu výuku, jo? Diskuze s těma studentama, co si o tom myslí, jak, co se stane, když vám to, jo, případně zopakovat ten experiment, ukázat, a pak zase na konci shrnutí a to. Tady právě to, co jsem říkal o té přípravě, tak mám ta příprava, to už je poslední slide, pak už to začne, jako pozit, pak už to bezhrnutí. Tak, když si představíte tu školu, toho učitele, tak ten školní rok má asi 40 týdnů. No. Dobře, samozřejmě ne každý týden se učí, že jo, a tak, ale jakoby jsou tam, jako můžeme říkat, jako, že potřebuje zhruba 40 aktivit, který má jakoby, tu výuku dokážeme jako krásně. Když si připravíme zhruba nějakých 20 aktivit typu, že každý půl hodinu budeme mít nějakou takovou zajímavou aktivitu. No, to si myslím, že studenti jsou schopni jako brát, takže ta hodina bude velmi zajímavá. A teď budu volit nějaký jako téma a budeme si říkat, co všechno se dá dělat, jo, protože ne, samozřejmě všechno se nám sem vejde a všechno tady můžeme dělat, ale tím právě tou přípravou na tu jednotlivou hodinu to bez problémů jako můžete dohnat. No, to, čím je určitě, jako, ale samozřejmě začnete překvapovat, je, když a to už začne být jako zase pro ty studenty zajímavější, je to velký to prostě rozpovídání, že vezmu prostě dvě kuličky, jo, které jsou na první pohled, jako vidět, že jedna je ocelová, druhá je dřevěná. Jo. To znamená si, samozřejmě já vždycky dám studentům, jako otěžkejte si, že jo, to, jako řekněte, která se tě těší, že jo, studenti mi samozřejmě řeknou, jo, je to, ještě jim se otěžkejte, abyste měli, že by sedí, akorát se nedělali nějaký magnetům, jo, takže jako samozřejmě člověk uzná, že ta ocelová je těžší, že. Ale tak říkám výborně, ale teď si uděláme nějaký jednoduchý experiment, jo. Já prostě tady jako vždycky dobrý dát nějaké stejné výšky, jo, a vy mu řeknete, kdy spadnou, jako, která tam bude, která spadne dřív. Jo. Tak zkusíme tady, tak která spadne dřív. Ještě jenom? Ocelová spadne dřív, výborně, skvělý, jo. Já se na to podíváme a zkusíme to kontrolovat, jo. Ono je ještě lepší to tady jakoby dělat z okna ven, takže já vždycky ty studentů pošlu pod okno, že oni mají zase pocity, je, my jdeme ven, že jo, to se bude ulejvat, ale přitom děláme fyzikální experiment, takže oni čekají pod oknem a z druhého patra pouštím takhle z ty dvě kuličky, jo. A prostě zase mi říct, zkuste mi říct, tady to nebude tak jako pěkně vidět, ale myslím, že taky rozpoznáte. Tak, no ještě jednou to uděláme. A, paralelně jsem pustil jednu dřív. Tak já to udělám, možná to takhle jsem to udělám. Teď to bylo pěkně vidět, jo. Tak. To budu dělat ještě takhle jednou. Takže obě pustíme stejnou chvilku. Tak, která dopadla dřív? Co? No, ti koukejte jednou. Mě bych na stejno. Přesně tak, jako, podle mě to taky na stejno, jo? A když bychom to udělali právě z toho druhého patra, tak je to ještě lépe vidět. Jo? Tak, a teďko najednou, teď začne přijít jako trošku, teď začne být jako zvláštní. Jo, a teďko mi říká, no tak, opravdu jako je to tak, jo? Když ještě vezme ty větší koule, jo, mám zase to, tak ono spíš jako jde o ten tvar, je koulí, když na tím motosti taky trošku záleží, ale to je tady kvůli tomu odporu vzduchu, který nám tady trošku vadí. A kdybychom neměli odpor vzduchu, tak i dokonce pírko bude padat stejně jako ta ocelová koule. Jo? A to je to, co mi přijde hrozně zvláštní, prostě, jak může pírko, který víme, že dělá takhle, že tam úplně pomalinku padá, tak jak je možné, že by padalo stejně rychle jako ta kulička. No tak tam je problém s tím odporem vzduchu. Jo? A kdybychom tohle třeba dělali na měsíci, tak tam opravdu i pírko bude padat stejně jako tuna cementu nebo tuna prostě železa. Jo? A to je právě první takový zajímavý fyzikální zákon, který ty děcka jako hrozně překvapí. Jo? Prostě a my to fakt jako děláme xkrát, že si ukazujeme, jo? Prostě, že to padá stejně rychle. Mám tady takové tělo, tady to se ti nevšímejte, to jako dáme pak jako pryč. Ale to, co je pro nás důležité, je tohle. To je pružinové tělo. No. A vždycky všem vyučujícím říkám, jako, ať si to vyrobí nějaký borby. Tady to je poměrně jako jednoduchý, tady víceméně pružina, kterou já natáhnu. No. Mám tady nahoře takovou závlečku, která se mi vlastně zasekne a drží mi tu pružinu stlačenou. A jakmile tu pružinu jako vytáhnu, tak mi ta pružina vystřelí. To znamená, je to takový střílecí tělo. No. Takže jenom prostě jako... něco. To je právě dobrý dělat někdy. Když máme prostě prostor a my uděláme tohleto, nebo že to takhle vystřelím zase, tu kuličku, zase třeba dřevěnou nebo klidně stejnou, a ve stejnou chvíli tu druhou pustím. Jo, ideálně říkám z toho druhého patra. A co je hrozně zajímavé, že i tak, teď by zase, co byste řekli, že dopadne dřív? Co vystřelí, že dopadne dřív nebo později?
dřív. A tak zase dopadnou úplně stejně. Pokud to střelíte rovně, teda, samozřejmě, to je tam jako, to má ten můj požadavek. Když já vystřelím kuličku, protože to, že padají obě stejně rychle, tak je docela jedno, jestli tu kuličku hodím rovně, že to, že ji hodím rovně, znamená, že ona se pohybuje tím rovným směrem, ale zároveň padá. Jo? To znamená, a to padání je pořád stejně rychlý. Nás pořád stejně zrychlení. To znamená, v tomto směru to padá, jako by se to nehýbalo, a jenom se to pohybuje dopředu, ale to jenom záleží, jak dlouho se to bude pohybovat dopředu, tak dlouho se to posune. Jo, ale právě ukazujeme si, že když vystřelíme rovnoběžně, tak zase ta doba je stejná, jak když to prostě hodím nebo pustím volně dolů. Samozřejmě musíte si dát pozor, abyste nestříleli šipku nahoru. Takže jak začnu střílet šipku nahoru, tak už to mám nějakou rychlost směrem nahoru. Jo? Tím už prodlužuju tu dobu, protože já když tu jednu kuličku vezmu, jednu pustím a hodím druhou nahoru, tak samozřejmě ta letí další dobu. To znamená, i pak by se ta jedna dostala dál, nebo letěla by další dobu. Pak tady mám takovou trošku složitější otázku, kterou třeba děláme další týden, jako, jo? Takže první se kostíme jeden týden. Tak a druhý týden si říkáme, tak výborně, to už ti studenti jako chápou, že když prostě něco pustím, tak se jí zeptám, tak a teď mi řekněte, jaký to má zrychlení. Čo? A oni zopakují, no 9,81 směrem dolů, si gravitační zrychlení, říkám výborně, si pamatujeme si vyblok. Tak, teď mi řekněte, když ten míček vezmu, tak ho hodím, nebo řeknu spíš tak, že vám zase ho dám v tom borovném směru. No. Tak jaký má zrychlení ten míček? Zase 9,81 směrem dolů. Že tam není nic, dobře, kdybychom zanedbali ten opor vzduchu, ten by proti tomu tlačil, případně ještě tam je taková síla, která tlačí trošku nahoru. Výborně, takže i při tom složitějším pohybu to je takhle. No dobře, to ještě stížíme. Když ten míček vezmu, tak ho zhodím nahoru. Při tom pohybu nahoru, jaký má zrychlení? Záporný znamená pro nás 9,81 směrem dolů. Stačí říct směrem dolů, ale nemusíme řešit, jestli to je minus nebo plus. Ale zase, podívejte se, ono ta rychlost klesá. Jo? Klesá, dokonce se zastaví a pak se otočí jen dolů. Protože pořád to zrychlením klesne dolů. Znamená, prvně to brzdí a pak to začne urychlovat dolů. Znamená, při takovém pohybu je to pořád 9,81 směrem dolů. No, dobře, tak pak už je docela jednoduchý odpovědět, když takhle zhodím všechno. Jaký je zrychlení toho? 9,81 dolů. Jakmile se toho prostě pustím, jakmile se to jim nedotýká, tak je to OK. Takhle je jednoduchýma otázkama, jednoduchýma experimentama. Teď si člověk říká, je to vůbec experiment? To je. Zas to je právě to, co je, jo, vy nepotřebujete, ten svět kolem nás, jo, prostě, když já vezmu ten míček, tak se budu bavit o tom, jaký má zrychlení. A překvapilo by vás, když jsme tohleto udělali x učitelům v středních školách, tak nevěděli, jaký síl nebo jaký zrychlení po tom obrazu, prostě po tom, co ten míček letí nahoru, tak jaký je zrychlení tam je. Jo. Učitelé na středních školách fyziky, jo. To nás trošku vyděsilo. Jako nechci to říct jako nějaké, ale já to chápu, protože oni taky to nemuseli dělat, ale oni prostě pořád jedou jen podle těch učebnic. Ale prostě mně se stane milionkrát za týden, dobře, tak není to milionkrát, ale je to fakt jako hodněkrát, že něco nechápu, říkám si, jak to tam je. A opravdu sedneme si do kafárny s ostatníma kolegama, profesorama a tak, začneme si o tom vykládat a zjistím, že oni taky nevědí. A to je naprosto v pořádku. Jo? Prostě to, že něco nevíme a že nad tím přemýšlíme, diskutujeme, je perfektní a tak by to mělo být. Jo. No, samozřejmě jsou i složitější pohyby, které jsou všude kolem nás, jako jsou houpačky, no, to znamená kmitání a tak, ještě se o tom jako budeme říkat. Tak, dynamika, tak ty je snad ještě všude víc. Jo. Takže s dynamikou zase začneme poměrně jednoduše. A to tak právě, že si řekneme, no tak z předchozí hodiny už víme, že všechno má to zrychlení 981 rolů. Řekneme si dopředu, tak může za to ta gravitace. To jsou ty děcka úplně bez problémů schopni jako říct sami. Jo? A tím řeknu takovou zajímavou věc. Jsem jakoukoliv věc a řeknu, tak teď mi řekněte, jaký na to působí síl. Řeknu, tak ta gravitační. Říkám, výbor. Jo, kdyby tam byla jenom teď ta gravitační, tak to už teda, to už jakoby my si povídáme hlavně o druhém Newtonově zákonu. Jo, takže hlavně, že, jakoby, že zrychlení tělesa souvisí se sílama, s výsadnicí sil, které na to působí. Takže my to třeba ještě děláme, takže ven prvně. Jo, a já vysvětlím dětskám, co to je výsadnice sil, takže postavíme dobrovolníka do prostředka, kolem něj postavím kroužek 6 nebo 8 lidí a teď ty do něj postupně strkají. Jo, prvně řeknu, tak strčte ten jeden, on něj strčí a on se pohybuje tím vnitř. Říkáme, tak vidíte, strčte další, on se pohybuje tím vnitř. Říkáme, když působ jedna síla to těleso, tak se tím směrem pohybuje. A pak se řekneme, tak, teď on tlačte dva proti němu. Když tlačí dva proti němu, tak on se nikam nehýbe. Říkáme, a
proč to tak jako může být, když si to můžete tam ještě o jednu sílu víc, jo? To cítíte, že na něj tlačíte, jo? Tak jako oni pochopí, no protože tlačíme proti sobě, říkám výborně, takže máme dvě síly stejně velký opačného směru, tak výsledník je nulo. Pak jim tam dáme třetí, jo? Takže tam to a třetí do toho. A najednou se zase pohybu, ale kolmo a tady ty vůbec nehrajou roli. A vidíme zase, že ta síla, která je zase jako výslednicí, rozhoduje o tomto. No a pak tam máme všech šest, jo? Prostě a on zase nehýbe. Jo? Takže najednou ty děcka chápou, že to, že tam jsou nějaké síly, neznamená ještě, že to bude pohybovat. A pak se řekneme na tom, na ty věci, kterou položíme na ten stůl. Dobrá, tak víme o tom, že z toho, že všechno padá, víme, že tady je to G, jo? Nebo to gravitační síla, to je první, o který si řekneme. Teď proč to teda nepadá? Takže tam musí být ještě jedna síla, která musí kazovat proti tomu, že? Tak teď co to bude za sílu, než se vezme? Co když to těleso dám sem? Najednou už to padá dolů. Znamená, od čím to asi může být, jako co jsem změnil? Tady je stůl, tady není stůl, že? Takže za to může ten stůl. No ale tak, kdybych to posadil na židli, tak to bude mít stejný efekt, že? Takže není to jenom jako specialita stolu, ale je to specialita jakýkoliv podložky. No to znamená, řekneme si, aha, tak tady musí existovat síla od podložky, říkáme ji tlaková, no tlaková je normálová, která ukazuje směrem nahoru. A to když takhle s těm studentům začne to vykládat, tak oni řeknou, tyjo, to začne to, jo, začne prostě, oni to pochopí, oni nejsou jakoby hloupí, jo, prostě akorát jenom, i k tomu musíme přivést. No, stejně jako vy teďkom o tom přemýšlíte spoustu. Vidím vám to ve tváři, že jste si teďkom taky poblíž o těch vědomů. Si říkáte, aha, ty jo, jo. Máte ten pocit z toho poznání, jo. To je naprosto pořádku, takhle se to opravdu je dobrý, jako dobrý s tím pracovat. Dobře vysvětlit tření. Tak. Jsme tady mám dvě, jako říkám, ideální, jak já se řeknu pro výuku, tak ideální je vzít dvě stejné věci. Dva stejné třeba válečky, nebo dva stejné dřevěné kvádry. Akorát na ten jeden ze spoda nalepíme buď izolačku nebo ideální gumu. Jo? A myslím, že si to každý dokážete představit, co se stane, když to začnu zvedat, tak který z nich se rozjede dřív. Jo? A když takhle začnu zvedat. Určitou chvíli dojde k nějakým vzdržením. Tak, někom, jako při kterém úhlu se to utrhne dřív. Jo? Tak když to bude ten pogumovaný, tak ten se utrhne při většinou menším gumu. Když to bude ze spoda gumu, při větším. Jo? Takže všichni tušíme, že ta guma, vlastně, že to závisí na tom, co je tady ze spoda, že? Jak moc dobře to drží. Jo? No a teď podle toho, jaký je právě ten úhel, při kterém se to utrhne, čím je větší, jo? Dokonce vidíme, že maximum to může být 90 stupňů, což je, znamená, že to je přilepený. Jo? Prostě, když to přilepí, tak to bude držet i na týstí, že? Jo? Ale zase naopak, když by to bylo dokonale hladký, třeba puk na ledě, tak když ten led trošku nakloním, tak už ten puk pojede. Jo? A najednou ty studenti si dokážou z toho úhlu přiřadit něco, co vlastně vyjadřuje to, jak to po sobě klouže. A najednou máme odvozenou třecí sílu, vzoreček, nebo jak bych to nazval, že jo? Jo, prostě na většině školách se to udělá jako vzoreček. My tady prostě z jednoduchého experimentu prostě dvou krabiček, které posíláme, zjistíme, že to závisí na té tlakové síle a na tom čísle. Jo, stačí mi prostě nakloněnou rovinu a pouštět pod ní různé věci. Pochopíte, že škola vám nic neřekla o střední síle. Takže jako byste ji životě neviděli, jo, znáte jenom síly, které známe. Znamená, známe zatím gravitační, když to položíme na podložku, tak tlakovou, normálovou, a teď si ukážeme novou, a teď, když tady já dám nějaký provázek, a začnu ten provázek tahat, tak se mi to tělo začne pohybovat. Znamená, já nemusím jenom takhle stlačit, ale můžu tahat i za provázek. Jo? Myslím, že kdyby to byla tyč, tak případně přes tyč. Takže máme tady třetí sílu, která je velmi jednoduchá, prostě tahová, přes nějaký provázek. Jo? A teď začne být, no tak jenom se vás hodně guma, tak se, ale budeme říct, že to je skoro provázek, však bych tam dal provázek, ale to pro nás nebude důležitý, ono se to možná bude trošku kývat, ale teď jako neřešme. A teď je zajímavý, když já s tím začnu dělat tohleto, začnu s tím takhle skroužit. Tak, a teď mi zkuste říct, jaký síly tam působí. Gravitační, dobře. Ještě nějaká? Tak tahová to pro vás, výborně. Ještě nějaká? A vy si točíte vy, tak asi na to točení. No tak, to jsem roztočil jednou, že pak už se točí. No jednou jsem do toho musel vzít takhle a roztočit, OK. No se setrvačnost právě, že ta zjistíme, že není potřeba, že tam prostě jako setrvačnost právě funguje, takže když nemám žádnou jinou sílu, která by mi začala brzdit, tak
to těleso obecně v tom zůstane. Jo, ten první zákon, jo, to už myslím jako problém v začátku. Takže jako nepoužívat setrvačnou sílu slovo, jo, to není to, ale s tím obecně to těleso, dokud ho nezačnu brzdit, tak ono bude pořád pokračovat v tom stepe. Ale nebojte se, máte to správně, opravdu jsou ty síly jenom dvě. To zkusím překreslit. Jo. Takže mám tady nějaký tělísko na provázku. Jo. A to tělísko je takhle se pohybuje po kružnici, že? Správně jste řekli, že tam máme tu tíhu. No a teď ta síla v tom provázku, tak jaký bude mít směr? Přesně pro vás, přesně tak, jo? Já ji označím to jako tahová. A teď se podívejme na tyhle síly. Tam je potřeba ještě nějaká. Jo? A tam už opravdu žádná jiná není. Klidně vás, opravdu žádná jiná neexistuje. Jo? Ale podívejte se, když děláte, že jo, ta jedna ukazuje dolů, a ta jedna ukazuje takhle šikmo, že jo, když tady mám tu, tady ten úhel třeba alfa, tak on se nám udělá tady, jako, jo, ale že opravdu tady ta síla je potůhle, že? A ve fyzice se učí, nebo matematice, že ty dva vektory se dají sečíst velmi jednoduše, že udělám rovnoběžku s tímhle s tím a pak udělám rovnoběžku, co mi to povede, a přes ten konec, jo? To znamená, tady ta rovnoběžka tady s tou silou. A udělám dvě rovnoběžky. Teď se najednou podívejte, a tomuhle tomu my říkáme výslednice sil. No, takže to je nějaká F výsledna. Kam ukazuje ta výsledná? Do středu. Do středu té kružnice, po které to bíhá. A když bych to nakreslil jakoukoliv chvilku, tak ta síla pořád mě takhle se bude otáčet a bude ukazovat do středu. Teda ta odstředila. Kdo to kdy myslel? Nebo kde se ten kostlivec vzal? Tak souvisí to s naším vnímáním světa. Protože my, když jedeme v tom autě, nebo sedíme na tom kolotoči, tak to auto jede prostě nás kam? Zatáčíme to, jsme zotáčce. Kam to auto se pohybuje? Do středu, že jo? Prostě jede po té kružnici, to znamená, kola opravdu musí, to tření mezi kolama a podložkou musí tam. A my sedíme v tom autě a my máme tendenci jít rovně. Teď najednou to auto do nás přes tu sedačku začne šťoukat. Znamená, nám se zdá, že my jdeme pryč z toho kola, že jo? Ale to, jo? Takže nám se zdá, že jdeme pryč od toho kružnice. Znamená, my se sice pohybujeme do středu, ale vnímáme, nebo zdá se nám, že jdeme ven z toho kola. Proto lidi začali používat slovo odstředivá síla. Tak. No, kladky. No, tak to se tak ještě. Tak jdeme na další. Tak, hybnost, prosím vás. Skvělá věc. Zase. Velmi jako málo probíraná na střední škole, nebo málo. Z mého pohledu málo, protože si myslím, že to je šíleně důležitá většina. A samozřejmě, jak ukázat nějak tu hybnost. Tady běželo takový to video, ten náraz toho míčku, ale to ještě tak ještě pak pustíme jednou, ale co je pro mě třeba důležitý dělat ten přístroj, když znáte. Jo, jak vlastně vůbec, co to teda ta hybnost je. Že? Tak hlavně zákon zachování hybnosti je pěkný. No a to vy dobře znáte, prostě máte kuličku, která narazí do těch ostatních kuliček, no a najednou pak tady vystřelí a ten sven. Takže já prostě pak vezmu zase přístroj, zase si o něm říkáme, proč to takhle dlouho jako funguje, a říkáme si o zákon zachování jako hybnosti. Vysvětlujeme si, kde ta hybnost všude se ukazuje, nebo ukážu tomu nás experiment. Třeba říkáme si o raketoplánu. A raketoplán funguje tak, že palivo vystřeluje jedním směrem a tím, že vystřeluje že jo, nějaký množství hmoty jedním směrem, tak ta raketa začne mít sílu, která ukazuje na druhou stranu. No. Pak říkám vždycky studentům, že se vám to stalo, že jste někdy byli na lodičce a chtěli jste z lodičky se skočit na břeh. Vy jste se pěkně při tom rozbili čuň. Takže vyskočíte z té lodičky, ta lodička pod váma podjede a vy spadnete na zem. Jo, prostě nezeskočíte, tak vám byste normálně vyskočil. No, zase to je zákon zachování hybnosti, protože na začátku máte nulovou hybnost a ta lodička jede jedním směrem, znamená, že nemáte moc od čeho se odrazit. Ale já vám teď ukážu jeden takový opravdu velmi, velmi zvláštní experiment, který ty studenty úplně vždycky jako vyděsí, co se to jako děje. Tak, mám tady k tomu ten basketbalový míč a tenisa. Jo? Tak, prosím vás, všichni známe zákon zachování energie, že? Když vezmu ten balón a pustím ho z takové výšky, že jo, tak dobře, vyskočil mi nějaké takové výšky. No, mimochodem, když by se to pustil přes 100 metrů, třeba ze 100 cm, nedejte mi to do 20 cm, tak vím, že tam je účinnost 20%. No, zbytek té energie se spotřeboval na to zařátí, z deformaci a takové věci. No, takže zákon zachování energie nemůže, jo, určitě to nevylíte výš než to. Když vezmu tenisák, zase nevylíte určitě výš než
než jsem ho pustil. Teďka mu to taková zajímavá věc, když ty dvě věci pustím za sebou. No já pustím balón a ten je stále za sebou. No, tak se podíváme, jak to dopadne. No. Se nás to je porušení zákona zachování energie. Ano, je. No. Ale neporušuje se zákon zachování jednosti. Teďka, to je srážka. No, to, co tady nastalo, že? Co se tam dělá? To ukáže jako zpomalení, že? Ty dva míče, protože všechno padá se stejným zrychlením, tak padají se stejným zrychlením. To znamená, pořád jsou jakoby těsně v tom kontaktu. No. Teď dopadne prvně ten spodní míč. Spodní míč se odrazí a má velkou hmotnost. No, velkou hmotnost, tím pádem má i velkou hybnost. No, protože je těžký, že? A hybnost není nic jiného než rychlost krát hmotnost. Tenhle ten má sice stejnou rychlost, ale menší hmotnost, to má menší hybnost. A teď vy to určitě dobře znáte, já vždycky říkám, přijďte si komára, který narazí do slona. Tak s tím slonem to nic neudělá, ten komár odjíždí bude zpátky. Naopak, když přijde slon a narazí do komára, tak jo, tak ten komár odjíždí a slon si tomu nevšimne. A to je to, co se tady stane. Ten míč spodní už letí nahoru a má, je to ten slon, který narazí do toho komára a díky tomu ten komár odjíždí, protože ta hybnost tohleto velkého míče se přenese do toho malého míče. Tím pádem má obrovskou rychlost a je schopen letět pryč. Znamená, při tom opravdu nárazu neplatí zákon zachování energie, ale platí zákon zachování hybnosti. Jo? Krásná, jako pěkná věc. Znamená, hybnost té soustavy se přenese hlavně do hybnosti. To. Když to udělám obráceně, slyším, že to nefunguje. Jo? Prostě to naopak, ten velký míč ještě víc uzemní ten malej a nevyskočí ani jeden. A když to udělám opravdu takhle, jo? V tomto případě, že jo, opravdu jde k tomu, že ten malý míč se snaží předat tomu velkému míči hybnost, ale nemá šanci, jo, ten komár. A ještě jednou. Teď to bylo krásně, jo, teď se povedlo krokočně. Tak, no, takže vidíte, že takovéhle věci se dají dělat. Mám tady takový, aby jsme si trošku odpočinuli, jedno krásné video. A ten experiment udělat, jo? Takže když nerozumíte fyzice, tak to může dopadnout. Statika a těžiště, prosím vás. Tak zase, a to se dá dělat spoustu projektů. Jo? Tady určitě doporučuji udělat školní soutěž jako stavba mostu, jo? Prostě, co ti děcka pohrajou, prostě, co udrží nejvíc, to je takový jako hodně jednoduchá věc. Samozřejmě jsou věci, které jsou dost jako zvláštní, jo? Ale to jsou takové zase pro ty menší, jo, protože čím uděláte takové věci, vůbec mi jiné řekli, že to může být jako stabilní, že to bude držet, že je to takový ten slavný ptáček, co má ty křídla dopředu, no, tak se to dá udělat jednoduše z korkovýho špuntu a dvou vidliček. No, náš pan profesor ten na tu statiku měl takový drastický způsob, jak pochopit statiku, a to tak, že vzal štafle studentovi, tady dal pod ty jedny nohy, dal takhle se ruce nechat, a on z druhé strany pomalinku lezl nahoru, jo, aby ten student pochopil, co se tam přitom děje s tou sílou, jak mu působí do těch rukou. Bylo takové drastické, ale a to jsem o to vtipné, že jsem to mám o to do dneška. Jo. To já jsem to mám o to jako dneška. No ale mám tady takové velmi zvláštní věci, které jsou ze statiky. A já vám ukážu opravdu něco, co opravdu je velmi těžké vysvětlit. A je to spíše taková jako hračka a zajímavost. Ale když dobře pohnete lžíci, se podívejte, co ta lžíce je schopná jakoby dělat. Ještě to ukážu jednou. Koukněte se, že já ji roztočím tímhletím směrem. Pojďte se, co ona začne dělat po chvilce. Ještě se točí na druhou stranu. A když ji roztočím na tuhletu stranu, tak to nedělá, protože tak pořád se točí v tom stejném směru. A ještě jednou, když ji roztočím na druhou stranu. Nechce se. To je šíleně zvláštní fyzikální věc. Jsou na to i takové hračky, které si můžete vytisknout na 3D tiskárnách. Ta hračka vypadá, že je úplně stejná. Vypadá to jako takový ty propokoušky, to zování, nebo taková ta kost. Jo. Není to úplně stejný. Když se na to pak dobře podíváte, já vám to pak pošlu, tak je to trošku na jedné straně s kosem. Jo. Podobně jako ta lžíce, když se na ní podíváte, tak ona není ohnutá symetricky, ale je nesymetricky. Jo? A právě tato nesymetrie, ale u té lžíce to funguje líp než u těch hraček. A zase, když tu hračku roztočím jedním směrem, tak ona se po chvilce
začnem točit na druhou stranu. Když si 3D tiskárnu, tak opravdu si to vytisknete za pár minut. Já to studentům spíš jako ukazuju jako zajímavost. Ale je to právě to, co já říkám, jak jim ukazuju. Třeba ani tohleto já moc teda trošku chápu. Abych řekl, ale jen trošku. Opravdu tam, co se děje za věci, to není vůbec jednoduchá věc. Tam prostě dochází, no to by se muselo nakreslit, to takové složité, je tam moment setrvačnosti, který se tak jako otočí, jako nestabilní, je to podobně, když budete točit tušku na špičce, tak ona se vám po chvilce přepadnout dolů. Podobně ta lžíce má tendenci prostě jako přepadnout toho moment dolů, díky tomu se musí otočit, jo? Ale je to šíleně složitá věc, ale říkáme právě, že na takových obyčejných věcech prostě i fyzikové jsou jako krátcí, prostě opravdu tohle to jako najít správný vysvětlení a diskutujeme to s x kolegama, profesorama už dlouhou dobu a nikdo to pořádně ještě nemá na to skvělý vysvětlení. No, opravdu jsou věci, jo, takovéhle obyčejné věci a opravdu může to být taková věc. Podobně jako krásná věc, zkusíme to udělat. Nevadí, že rozbiju hrneč ten talířek. Tohle je taky velmi zajímavé. Já na to mám, mám na to třeba takový kroužek hliníkový, teda ten měděný. Jo, je to jenom jako okraj, protože tak to není tak těžký. A takhle si to vezmu a to každý jako znáte, že to jako nechám to roztočit, jo. Tady u tohoto, jako vy to vnímáte, že jo, nebo jste to zažili, že se to točí na začátku pomalu. Pak to jako klesá níž a zrychluje to. Jo. Zase krásná věc na zákon zachování hybnosti a zákon zachování energie. Vlastně prvně to těžiště je vysoko a tím, jak se dostává níž a níž, tak vlastně to, že to je, když budete pouštět závaží níž a níž, tak prostě máte najednou potenciální energii toho gravitačního pole, můžete dostat do nějaké rychlosti. A jakmile začne něco, že jo, jako zrychlovat, že tak automaticky může získat zase energii do rotační energie. Jo. Takže, a když to udělám s tím krásně, to, tak to jako dělá dlouho, jo, že to třeba minutu, takhle se schopný a pořád to zrychluje a ty studenti to znají. Ale říkám, jako, ty fyziky krásné je všude jako milion. Mám takovou běžnou věcí, jako je kolo. A ukazujem hrozně zajímavou věc a zase položím otázku. Tak dneska si vysvětlíme, proč nespadnete z kola, když na něj vědete a proč spadnete, když zastavíte. Oni se to přemýšlejí, protože každý dítě umí jako jezdit na kole. A když se to ví, že když zastaví, tak jako, dobře, ty, co umí držet rovnováhu, tak, jako, tak ty to umí, ale ostatní prostě fakt, když zastaví, tak spadnou, třeba já. Máme tady s tou střední osičkou, mám ho pověšenou na drátku nebo na provázku, to je úplně jedno. Teď samozřejmě, když já stojím a pustím to kolo, tak si všimněte, že to kolo mi padá. To je to, že když stojíte, tak spadnete na kolo. Děláte, to je ten jednoduchý efekt. Že teď je zajímavý, že když to kolo roztočí a pustím ho, tak už nespadne to kolo. Jediné, co to kolo začalo dělat, je, že se začalo otáčet kolem této osy. Že to není náhoda, jo? Tak, když to roztočím obráceně, tak to zopakuju. Ne, tak to zobrazím. Já jsem to roztočil předtím, takže musím teď pomyslet. To se točí na druhou stranu. No to není jako náhoda, ale to opravdu to na fyziku, že? A co se tam teda děje? Říkáme tomu gyroskop, gyroskopický moment. Co to je gyroskop, většina z, jako z lidí ví, nebo jako aspoň to někdy zažila. Prostě to je něco, co se roztočí. Ten gyroskop právě, podobně jako hybnost, tak nemá rádo změnu. To znamená, když se něco točí v nějakém směru, třeba v tomhletom, tak prostě vy, když to budete chtít změnit, tak to znamená, že tomu musíte jako hodně něco vynaložit, nějakou sílu. Jo, já bych s dovolením poprosil, možná vás plně poprosím jako muže. Jo? Ne, spíš to právě vidíte si to do ruky a to vždycky dávám studentu, protože to je na tom nejlépe vidět. Zkuste si teď natočit to do boku, jak to jde jednoduše, že? Teď pozor, jak vás takhle, jo? Tak a zkuste teď otočit. Cítíte to? No. Prostě to opravdu musíte zabrat, jo? Jestli jak to s váma cuká. To prostě nechce se tomu přetáčet. A teď zase, jak jsme se bavili o tom, jako, to je zvláštnost. Vás přemýšleli jste někdy, jak je možné, že vezmete ten telefon, když si ho otočíte a on to pozná, že je nahoru. Že ho otočíte a on pozná, že takhle. Třeba všichni děcka hrajou takový ty hry, jak to naklání, on to jezdí, znáte to, že? A to prostě, no, když to řeknete děcka, tak hnedka vidí, jo? Říká se tomu akcelerátory, jo? Oni z toho. Co to je? Prostě nás, to, že se točí tady kolo, nemusí znamenat nutně, že se musí otáčet kolo. Stačí, když budou běhat elektrony do kola. Třeba bude nějaká smyčka, nějaký vodič, kterými budou běhat.
To znamená, že já budu mít smyčku, ve kterými běhají elektrony, tak mají, protože elektron má taky hmotnost, tak má zároveň nové hmotnosti. A já, když s tím budu chtít otočit s tím elektronem, jo, změnit jako jeho otáčení, tak je to úplně jak s tím kolem, že on to pozná. Ona na něj začne působit jiná síla. Takže já tam udělám takhle tři smyčky kolmý na sebe a pozná ten telefon, jakýmkoliv směrem otočíte. No a takhle se dá elektronicky udělat to, co je na tom kole. Zase tohle, když řeknete těm studentům, tak jsou z toho úplně nadšený. Prostě taková obyčejná věc jako jízda na kole, jim dokáže vysvětlit prostě, jak fungují natáčení mobilu. Tak zrovna teď to bylo čas, tak můžeme, předskočíme, co tam máme. Jestli myslím, že tady to za to, no to chce pokud připravit. Tak určitě, co je, jsou hrozně hezký experimenty a baví lidi, tak jsou experimenty s laserem. A teď tomu ukazovátku začnu dávat do cesty překážky. A člověk by očekával, že se to bude chovat tak, jak mu jako přirozená mysl jako říká. A přirozená mysl člověku říká, že když udělá člověk takovouhle podélnou štěrbinu, to znamená takovouhle úzkou štěrbinu, která vlastně jde z vrchu dolů, to znamená je vertikální, no tak by člověk očekával, že zatím bude stín, který bude taky vertikální, že? A jako není možné, aby to světlo bylo třeba tady za tou hranou nebo tady za tou hranou. No a člověk by jako první řekl, že světlo by se nemělo šířit za překážku. Ale já vám ukážu, že podobná věc je možná. Říkáme tomu difrakce. A že to světlo se umí pohnout, když bude mít dostatečně malou tu díru, nebo tu štěrbinu. Když teď budete za mnou, tak se klidně pojďte podívat se, protože vám to chce vidět zblízka. Tak, všimněte si, že jsem tady vytvořil štěrbinu, která je z vrchu dolů. A opravdu ten laser svítí jenom na tu štěrbinu. A když se podíváte, co nám tady vzniklo, tak nám tady nevznikla jakoby stín nahoru dolů. A nám vznikl stín, který naopak je doprava doleva. To znamená je kolmo na to, na tu díru. A ještě navíc, když se podíváte zblízka, myslím, že to dobře všimlo, jak jsou tam vidět proužky, vidíte ty proužky. Tak myslím, že to není jakoby jeden ryt, ale jsou tam prostě proužky. Prostě vás tohle, to, že vidíte ty proužky, to vlastně vidíte vlnovou délku světla. Vidíte vlastně vlnu to, že světlo není nic jiného než vlnění. A když to ještě přiblížím k sobě, když tu díru ještě zmenším, si můžete všimnout, že ty proužky se tu ještě zvětšily, protože jsou ještě dál od sebe. No. A když třeba má člověk mikrometrový kus, jako měřítko, kterým se jako točení dá, třeba si dá dvě žiletky, které se takhle jako budou vzdalovat třeba jenom plastelinou ze nějakou. Krásně tam uvidíte, jak se ty proužky od sebe oddalují a zbližují podle toho, že když je malá štěrbina, tak najednou jsou ty proužky větší. Když uděláme naopak jako velkou díru, jako by ty proužky jsou jednou budou velmi jemný, jo? Prostě buďme jako velmi těžko. Jo? To je právě vidíte, že jsou opravdu uvidí, když se sebe zblízka, abyste je viděli. Jo, když se uděláte zblízka, kde tam uvidíte, opravdu jsou tam nasytaný vedle sebe blízko. Tak, vlastně si můžete všimnout hrozně divné věci, že ta vidímá díra, za první se tady udělá jako velká, ale ještě navíc se kolem ní udělají další kroužky, které jsou jako kolo. Vidíte, prostě to, že tady je další. No. Jsou zase další proužky, zase stejná věc, jako ta vlnová povaha. Tady ty proužky jsou opravdu hodně velké, protože ta dírka je hodně malá. No. No se tohle to samozřejmě, tady to vyrobí, tady to je jako profesionální vyrobení a můžete to udělat úplně jednoduše, vezmete obal a píchnete do toho šperníkem jako malinkatou dírku, bude to mít podobné vlastnosti, takže ty proužky budou trošku menší. No. A zase vidíte jenom prostě posvícením, jako na malé věci prostě dokážete dělat takové hrozně zvláštní věci, které se můžou toho laseru jako objevit. Co se týče té optiky, teďko, co tady takhle takový mám, a já teď se tady zmíním, dokud nám to funguje a hoří, protože mám to takhle do tom stroj. Jo? To je velmi zajímavý stroj, říkáme mu Stirlingův moto. Jo? Je to, musíte se trošičku k tomu sklonit, že jako, omlouvám, že to je jako to. Ale opravdu to není připojený žádné baterii, žádné elektrice. A jediný, co tam všimněte si, že celou dobu, co jsme tady, tak to skoro jako běželo. V začátku ne, protože jsem musel chvilku zavřet. Ale jediný, proč to běží, je to, že tady pálí energii, jo, v těch svíček. To znamená, to je vosk, což je nějaký uhlík s vodíkem, tak já měním oheň a to teplo měním na pohyb. Znamená, toto je tepelný stroj, podobně jako máte motor ve spalovacím autě. Je to jeden z těch nejzákladnějších
motor, který si právě je to vyrobený studentama našima, no, není to prostě kupovaný, já se to vyrobí. Jak to funguje? Tady je spodní kovová deska, jo? Na tu moc nechci sahat, je totiž jako rozpálená těma svíčkama. Tady nahoře je druhá kovová deska, která naopak je taky teplá, ale vypouští teplo tady pryč. To znamená teplou desku, studenou desku. A tady uvnitř jezdí pořád píst, který ovšem, když se podíváte takhle jako na stěny, tak je tam kolem toho škvíje. To znamená, tady kolem toho může proudit v pohodě vzduch. Ten tam jako nemá, ten tam má úplně jináčí vlastnost. To je vlastně izolační, to je polystyren. A on vlastně má jenom funkci odizolovat tu spodní nebo tu horní. To znamená, všimněte si, že ten píst, já obrně jako představíme si, že je nahoře. Tím pádem se nám ohřívá vzduch, který je uvnitř. No a teplý vzduch dělá co? To ten se rozpíná. Tím, jak se rozepne, tak tady už je utěsněný píst, to znamená, tady ten už neproniká úplně. A ten píst, jak se dostane ten vzduch, tak se zdvihne nahoru. To znamená, tady ten malinký píst jde nahoru a tím otočí tím kolečkem směrem nahoru. Ale jakmile vidíte, že tam je to posunutý proti sobě, jo? Že když tenhle ten píst jde, tak ten je nahoře a jde to vlastně jako proti sobě. To znamená, jakmile ten píst jede nahoru, ten malý, tak naopak ten velký si jde dolů a zaizoluje to ohřívání a naopak nechá chladnout z vrchu tu desku. Už teď už najednou ten, jakmile se ten vzduch ochladí, tak ten vzduch se schladí a tím pádem ten píst, tady ten malý, zase si jde dolů. Jenže jak si jde dolů, tak se ten píst zase přesune nahoru. Tím se mi zase ohřeje ten spodní, rozlepne se mi vzduch. Píst se vysune nahoru, velký si jde dolů, odizolujeme, takhle se to pořád dělá. Je to velmi jednoduchý a co je na tom krásný, že třeba naši studenti na tom měří, tady si všimněte, že my tady máme ventilek. A to se dá připojit barometr, jako tlakoměr, ale to už je jako v rámci jako nějakého jako zase projektu. A oni měří tlak a měří, kolik to udělá otáček. Ale je to krásné zařízení, které vlastně jako těm studentům úplně úžasně ukazuje, jak z toho tepla udělám ten pohyb. Další věc, kterou mám hrozně rád, je hydrodynamika, to znamená proudění kapalin. Krásná věc, která se dá dělat i s fénem, je, mám tady prostě akorát, že to nemusím držet zase, tak mám tady prostě udělaný větrák z počítače, který tady jako napájím, a jenom tady mám udělanou trubku. A krásná věc je, že když člověk jako vezme kuličku, no, polystyrenovou, tak ona mi tam jako takhle se bude znášet a držet. Je to kvůli tomu, že kolem toho mi proudí ten vzduch a on vlastně tu kuličku mi obepíná. A když se vykloní ta kulička, tak ona mi zase z druhé strany začne tlačit ten vzduch a jako by takhle se přelíval. No. Dá se to dělat samozřejmě něco jako menší, jo, pak tím pádem jako je to schopný to držet do vyšší kuličky. No ale co je krásný, že se to dá udělat jako i z boku. No, když já ten vítr budu posílat jako tady do boku. Vidíte, že ta kulička, jo, je prostě bokem, jo, k tomu, co mám. To znamená, takhle si já můžu jednoduše se držet jakoby tou hydrodynamikou, jo, pro mě těch kapal. Kde se ženete polystyrenovou kuličku, tak normálně 15, když se dají koupit. A stačí vám k tomu obyčejný fén, který trošku má takovou tu zužovací trubici. To má i fénem, prostě jsem schopen třeba takhle vzdálenost, a prostě pustím a drží ty koulu. Dokonce tam pak jsme třeba schopni, jo, takovou velkou kouli točit a když ji třeba nabarvíte, tak ona se jako krásně jenom rotuje, člověk vidí, jak to všechno točí se. Jo. Takže zase studenti to mají hodně rádi, jako tohle to. No a samozřejmě to, co mají rádi, na co jsem zapomněl, ale aspoň to ukážu na dvou. Radši mám dvě petláve, ale bohužel jsem zapomněl vzít. A zkusíme to. Tak, děláme si takový experiment. No, tak, mám tady dvě polystyrenové věci, na to bude fungovat, to nefungovalo, se omlouvám, na to tady to neskoušel. Jo. Ale, říká se tomu paradox hydrodynamický, což je krásná věc, ale hnedka vysvětlím, že to znáte z dnešního života, ale právě to vždycky hrozně já dokážu plně studentům. Co si myslíte, že se stane, když tím fukarem fouknu mezi ty dvě desky? Co se s těma deskama, které jsou z polystyrenu, stane? Co byste očekávali? Odfouknou se, že? Budu jako pryč od sebe, že? Dokonce to možná můžu dělat i ke zdi, ale zkusíme to brně tady, pak to už tak dáme ke zdi. My to zkusíme a uvidíme, že tak zase zkuste to sledovat, co se stane. Tak, ještě jednou to zopakuju, protože to je rychlý.
Ale zkuste mi to jako popsat, co se děje s těma trškama hnedka, co potom fouknu mezi tom. Jde k sobě, že? Když je nám trošku blíž, tak to bude rychlejc. No, ale jdou k sobě první. Stejně tak to můžu udělat, když vezmu dva papíry. Tak. Jo. Jdou naopak jako k sobě, než abyš ty obsadeš, jo? Když je jako dám třeba takhle. Jo. Ty papíry se stahují k sobě. Stejně tak, jak když prostě vezmu papíry, tak prostě ještě jako vezmu a fouknu mezi ně. No. Vidíte, že se teda spíš k sobě, než jako, že by šel od sebe. Tak teď otázka, jestli to je normální nebo není, co se tam děje. Jo. No, fyzika na to má jednoznačný jako zákon, říká se mu Bernoulliho rovnice nebo Bernoulliho zákon, ale je to právě velmi paradoxní věc a vůbec nezná zase běžného života, hned vám řeknu kde. Jo. Ten zákon vlastně říká to, co je právě to paradoxní, že čím je větší rychlost toho proudění, tím je menší tlak. To opak, než by člověk jako očekává, že když něco rychle proudí, tak by člověk řekl, tak tam bude velký tlak. Jo. Prosím vás, kde to znáte, tak je tady někdo z vás kuřák, nebo samozřejmě nemusíte odpovídat, ale jestli účastníci viděli kuřáka v autě, který jede a má stažený okýnko a teď vyfoukne ten kouř. Co s tím kouřem stane? No právě, že zpátky nejde. A když se koukne, tak ten kouř jde okamžitě ven. Jo, a teď proč to je? No protože tam venku proudí hrozně rychle kapalina, ten vzduch. Jo? A tím pádem, ono to, že je tam nižší tlak a ten kouř je okamžitě vytlačený ven. Jo, právě že, jakoby, když prostě to si teď s těma elektronickými dýmkama, jak jsem říkal, elektronické cigarety, ty dělají hroznýho kouře, ne? Jo, tak když to opravdu uděláte nějakého, co jede v autě a jako má vytažený jako stažený okýnko, tak ten kouř je okamžitě hrozně rychle ven. Tak, mrkev, jasně, já to jsem zapomněl. Tak, mrkev mám taky rád. Zase ten pokus je velmi jednoduchý. Je to víceméně zase na takový divná věc ve fyzice, která je docela náročná. A to jsou nějaké jako pevnosti materiálu. Třeba hrozně důležitý pro strojaře a pro stavaře, pardon, jsem chtěl říct, jako třeba stavby, nosníky a tak. Jo. Co se děje prostě s tyčí, když s ní budete kroutit, co se děje s tyčí, když s ní budete lámat. Jo. A jsou takové pěkné věci, které to krásně ukazují, jako je čerstvá mrkev. Co se stane s mrkví, když s ní začnete kroutit? Prosím vás, teď ty ruce nedávejte úplně k tomu a nechte si právě mezi tím mezeru, jo, ideálně. A zkuste jako s tou mrkví opravdu jako zakroutit. A všimněte si, že velmi zajímavé věci, když se to dáte zpátky k sobě, některé jako nepůjdu, vidíte tam tu spirálu, co tam jako vzniká, tak se dojíte k sobě, ono to pak je krásně vidět, jo. Někomu se to nepovede, někomu se to povede, jako moc hezky, jo. Tak jaký. Prosím vás, u té mrkve právě čerství, už to pak to je úplně úžasná věc, co teď jste to zobrazili. To jste si zobrazili napětí, maximum napětí, který je při krutu. Jo. Znamená, když já takhle vezmu tyč a začnu s ním kroutit, tak se mi začne šířit napětí, který je pod 45 stupňů. Takhle se mi začne dělat takovou spirálu. Jo. To je taky důvod, protože když vezmete nějakou tyč, tak ona dělá takovou spirálu, že s ní točíte, jo, vezmete gumu, začnete ji natáčet. Akorát, že ta mrkev nám to krásně jako zobrazí. Jo, pod těch 45 stupňů a tu spirálu jak na to konci ne. Tak, co jsem tady nestihl ukázat? Tady ukážu ještě takovou rychlou pokusy, mám tady ještě nějaký rychlý. Tohle to prosím, to je úžasná věc. To jsem viděl včera poprvé, že hodně, tak jsem tohle to musel vzít kamarád, to objevil, že koupil to v Číně. To je motorek, který funguje na světlo. Jo. Opravdu jako, není to nic jiného, než jenom prostě 4 plíšky. Jeden ten plíšek, nebo každý ten plíšek je z jedné strany jako stříbrný a z druhé strany černý. Jakmile na něj, a je to teda jako je vyčerpaném vzduchu, jo, to znamená, aby tam nebyl nějaký vakuum a velmi dobře se to jako otáčí. Jakmile na to posvítím, omlouvám se, no. Si všimněte. Můžu? Tak, no, teď to vysvětlím. Tak, kdyby to bylo tak jak si to kvantový fyzikové myslí, tak by se to mělo točit obráceně. To znamená, mělo by to jít opravdu to, že to světlo, ten foton, narazí, tak by to mělo točit na druhou stranu. Tady to je trošku, mělo by se točit jako, že to stříbrný by mělo jít tam. Tady to funguje trošku jinak. Tady to funguje tak, že ten vzduch, který tam je, není úplně dokonale vyčerpaný.
A ty lopatky jsou trošičku nakloněný takhle jakoby po tůl. A to černý absorbuje to světlo, jo? To stejně jako máte pod jahodama, dáváte černou plachtu. Jo? Proč se tam dává černá plachta, aby to absorbovalo to sluníčko a to teplo tam zůstalo, protože oni to mají rádi ty jahody. Tak stejně tak to černý chytne to světlo, jo? A zahřeje se to. To stříbrný to odrazí a nezahřívá to. Jo? A na té straně, kde se to zahřeje, ten vzduch, tak začne proudit velmi rychle směrem nahoru. Přitom jak proudí nahoru kolem té lopatky, tak vlastně ji roztáčí. Jo, je to podobně jak ten pak jako co to. Jo, takže vlastně tím, že opravdu jako posvítíme, jo, tak vidíte opravdu, že to je efekt jako toho světla, a není to žádný jiný jako efekt. Jo. Kdyby se to udělalo, ale aby vás přesvědčil, toto je, existuje to ještě jako v profesionální verzi, tam se to pak opravdu otáčí tím směrem, je to opravdu v absolutním vaku. A opravdu se to pak dá otáčet i tím nárazem těch fotonů. Ale to už opravdu musíte mít vakovou aparaturu a zařízení. A jako trvalo to lidem dost dlouho, než jako toto věřili. Ale je to se tady dá udělat. Toto je, prosím vás, říká se tomu, ale tady ukážu aspoň nejto ještě. To je exikátor. Je to vlastně na uchovávání věcí, které třeba reznou. Jo? Když máte třeba železo a chcete, aby vám nezrezlo, tak vy to dáte dovnitř, čerpete z toho vzduch a zavřete ventil. To znamená, je to jako taková malá vakuová komůrka, jo? Taková ta skleněná. Akorát, že jsem, máme tady jen tajtu a ona je dobrá, funguje jako zase, že má na pouštění buši. No pak tady mám pumpu doba, to tam teď jsem ji našel, doufám, že funguje. A zkusíme, jo, takže já jsem chtěl ukázat právě, co se děje s věcma, když jako dáme dovnitř, tak aspoň to zkusíme s balónkem. Jo, takže když dáme dovnitř balónek, že? Si všimněme, jakou má velikost. Tak, právě to funguje. Tlak se nám tam snižuje. Právě, že to nečerpe moc rychle, tak to necháme chvilku toho. Trošku jsme to vyčerpali, ale nic to asi nepůjde. Já zkusím, když tady komu pustím naopak vzduch, tak jestli uvidíme tu změnu, protože to je pak rychlejší. No, trošičku. Trošičku, a jenom opravdu málo. To je, já jsem totiž tu hadici dneska nemohl jsem najít tu z originální, ale tak já to do příště tak to jako vylepším. To byla mrchka, já jsem to řešil až ráno. Takže to je, ale vidíte, že některé jako fyzikální pokusy prostě ne vždycky musí být. No. Ale jako, asi chápeme, co se děje. Vevnitř v tom balonku je ten atmosférický tlak, který tady máme. No. Jakmile to dám dovnitř, a ten, že jo, tak ono to je, tady je to rovnováze. Ale jakmile to dám do toho kolního, kde je nižší, ten vnitřní atmosférický tlak roztáhne ten balon. Jakmile zase naopak tam pustím tu atmosféru, tak se stačí. Jo, je to stejný důvod, je když vlastně vezmete lahev, jo, a to vysátí, není tak, že by se to jako zmačkali, že? To zmačká ten okolní atmosférický tlak. Jo, to je ten, co to udělal. Jo, je jenom právě snížíte ten tlak uvnitř a tím pádem ten tlak toho vzduchu, těch 25 km toho vzduchu nad náma, se to najednou stačí. Jo? Teď 25 km nad náma vzduchu je hrozně těžký, no se to nezdá, ale jo, to je nějaký tlak jako 10 na pátou, že jo? Pascal, to je obrovský tlak, jo, který mám. S tím tlakem ještě ukazuju takový jeden krásný experiment, zase jako ideální to dělat právě venku, že ukazujeme studentům, kolik neudrží vody. Jo, no, stačí, jo, prostě z třetího patra přesně máme hadici 10-metrovou. A ona je tenká, takovou tenčí hadici, podobně jak, no jak tady tu tady mám, jo, tak ale zhruba jako ta hadice tady je. Znamená, jako, je docela úzká. A jak dám litr vody do ruky, že? Tak prostě jako litr vody samozřejmě každý udrží, že? To máš jedno kilo. Jenže já pak tu hadici takhle spustím z toho třetího patra školy dolů a dole jim řeknu, že to drží palcem a nahoře trichtýřem ten litr vody jim začne nalývat do té trubky. Ten litr vody bohatě vystačí až nahoru. Jo? Vychází to, že zhruba 5 metrů mi odpovídá asi půl litru, takže opravdu jako to v té trubce s tím jedním centimetrem čtverečním. A 10 metrů tlaku, jo, se asi člověk udrží tak 8 metrů maximálně. 7-8 metrů jako tlaku a je právě úplně jedno, kolik té vody tam je. Znamená, on neudrží ani tu, jo, udrží zhruba jako 8 litrů vody, ani ne. Jo? Vlastně víc ten člověk nedokáže tím palcem jako udržet. Takže to ukazuje prostě takovou jednoduchou věc, jako že člověk udrží maximálně 7-8 kg, což odpovídá na ten centimetr čtvereční. Tady mám zase jinou věc, jen takovou, když už to tady mám, to je
zase jako jenom na, na struny, takže když si ukazujeme, jak fungují hudební nástroje, jak fungují kmity, že tak tím, jak ukazuju, tak tady mám nějakou strunu, s tou strunou jsem schopen, že jo, takhle dělat základní, základní kmitání, že? To je vlastně, vidím, že když já tu, že jo, to mi to nějak jako kmitá, jedna vlna, ale když já třeba na, když mám kytaru, že kdo hraje na kytaru, tak já vlastně tu strunu zmáčknu jinde, že? A ono mi to pak jako kmitá jako jinou frekvencí, jo? Musím kmitat jako rychleji, abych to jako dokázal. A teď, že jo, další věc, jako jak poznám třeba, když někdo hraje komorní A, tak jak poznám barvu hlasu, že poznám třeba z, že jo, z hlasu, když někdo zpívá, tak jestli to zpívá kluk nebo holka, jak je to způsobený. Tak já říkám, to jsou takzvané vyšší harmonické frekvence, takže já na stejnou vzdálenost, vidíte, můžu udělat ty vlny dvě. Vidíte, ale musím kmitat rychleji. Když kmitám pomalu, to se stavíme, to. A když kmitám pomalu, to mám jenom tu jednu. Když budu chtít udělat tři vlny, musím ještě rychleji. To jsou vyšší frekvence, které mám. A teď právě podle toho se rozlišuje barva hlasu a případně různý hudební nástroje. No, prostě když bude hrát Ačko na housle a Ačko na basu, tak právě jde jenom o tom, jaký ty frekvence, no, kolik těch vyšších harmonických je tam člověk schopen dát. Jo, takže, a zase, pak jim třeba ještě ukazuju, že když tu strunu natáhnu, tak teď když do toho brnku, jak se ten puls, jo, když se kouknete, ještě jenom to zkusím stavit, takže toho brnknu, pojďte se, jak mi to jde tam a zpátky, hrozně rychle, takže to nechám volně, teď to jako natáhnu, a tak vidíte, jak to jde pomalinko. Takže zase říkám, podle toho, jak natáhnu ten kolíček u té kytary, tak vlastně způsobuju to, jak moc je ta struna natažená, to znamená, jak rychle mi se v ní šíří ta vlna. A čím rychleji se mi tam šíří ta vlna, tím rychleji tím rychleji musím kmitat. Pak jsou takový vyšší dívčí. Prosím vás, to je ferolikvid, co tomu říká. Je to víceméně kapalina, ve které jsou nanočástice železa. Železo je magnetický a krásně vám to zobrazuje vlastně, jak vypadají siročáry. Pak tady mám magnet, který když tomu přiložím, a teď to budu se, je to znáte, jo? Vidíte? A to najednou se koukněte, co ta kapalina udělá. Vidíte ta kapalina? Teď když tam dám, najednou mi začne ukazovat jako ty krásné koudičky. Takže takhle se pojádá ta kapalina. Jakmile tam dám, jo? Tak najednou uvidím, jak se mi vlastně vytvoří podle těch magnetických siročár. Jo? Jak se mi tam najednou objeví, prostě jak s tím budu hýbat, a tak se mi tam zobrazují ty věci. Můžu? A tady pan kolega nám zachránil experiment, takže to vás dovolím, jděte se zase podívat, je to takové menší, ale staví to za to. To je magnetická levitace, prosím vás. Vezmu ten jeden magnet, abyste mi věřili, že opravdu není magnetický to, co vám budu ukazovat. Tak. To, co tady máme, to je takové speciální magnetické pole. Je to spoustu těch magnetků jako dohromady. Akorát, že jsou tak jako poskládaný jako zvláštní, že pan kolega tady skládal, jeden se musí dát takhle, druhý se musí dát takhle. A vytvoří se taková z toho šachovnice jako černobílá šachovnice. Tohle je grafit, to znamená tuha. Zas tuha je absolutně nemagnetická. Tady mám magnet, velmi silný, může to zkusit, nikdo prostě to vůbec nepřitahuje. Absolutně nemagnetická věc. Ale koukněte se, že já to položím na to magnetické pole, tak najednou to nad tím se znáší. Všechno kus papíru, prostě. Můžu se píště nepovětšit. Musím nejde magnet dát pryč, když mi to moc zničit. Ale tam prostě mezi tím jako, až když to jako by, a vidíte, že tam je prostě jako místo. No, ještě navíc, kdyby se člověk na to dobře jako díval, tak on se to jako pohybuje tak jako zvláštně, jako v pravých úhlech. No, že to je, se to pohybuje jako po těch řádkách. No. To souvisí s tím právě, že tohle tomu se říká jako gradientní levitace. No. A je to právě, já vám zase řeknu, kde se to používá. Ale prostě, když se někde stane, že je někde vysoká změna pole, buď magnetického, nebo elektrického, nebo optického. Což tady právě proto ten pan kolega to musel dát jedno takhle, to znamená úplně musíte otočit magnetický pole na druhou stranu. Tak jakmile se někde stane, že je nějaký, já jsem gradient, ale prostě velká změna, tak vždycky jakoby to má, jakákoliv částice má tendenci skočit do toho, do té největší změny.
A to právě způsobí, že vlastně ta nemagnetická věc i tak skočí do té největší změny, kterou mám právě mezi každým tím řádkem. Takže on se právě mezi tím jako vznáší, protože tam je to pro něj nejpříjemnější. A prostě tohle to se dá udělat i se světlem. Že prostě vezmete světlo, laser a fokusujete ho. To znamená, vezmete objektiv nebo čočku. Ne? A někdo vám vznikne ohnisko. A to ohnisko zase, to je velká změna, že tady není žádný světlo, tady je obrovský světlo, tady není žádný světlo. A když je někde poblíž třeba buňka, nebo nějaká částice, věr nebo cokoliv, najednou prostě, když najednou tomu uvidí tady to světlo, ono skočí do té změny zase největší. Jo? A takhle jsme schopni tím laser, rozsvítit laser, chytnout částici, pohled dynam, vypnout světlo, částice zase přemysl. Takhle si já můžu třeba uvnitř buněk přenášet jádra a takhle, můžu takhle dělat úplně neskutečné věci, jako biologové s tím, jo, třeba biologové dělají to, že mají DNA na takové destičce a s tím světlem točí. Jo, stočí se, a ta destička se točí podle toho magnetického a ta DNA se natáčí, jak ta naše ta, a oni měří, kolik vydrží to DNA sílu, jo, než už prostě se to přestane otáčet, jo, mocí toho světla. Tak, a takové věci se umí jako milion. Slavný je hrozně Tetris, jo, udělali Tetris s buňkami, jo, že prostě vzali buňky, jo, už prostě těch, když tam pustíte víc laserů, tak můžete vzít víc buněk, jo, prostě oni s tím, jo, skládají to jako Tetris, dělají se s tím jako takový blbosti. A už to opravdu je jako takovou úroveň, že dneska jak máte počítačový hry, tak ty se ovládají třeba podle toho, jak se pohybujete, že? Tak on vás to snímá, máte podobný jako joystick, který vám snímá třeba vaše prsty, jo, vy takhle koukáte na obrazovku, kde máte mikroskop, že ho vidíte tam ty buňky, takhle si tu buňku vezmete, přemyslíte si se, pustíte ji, prostě jen tím laserem takhle přenášíte. Říká se mu optická pinzeta, jo, je to prostě jako moderní způsob. Jako to. Jo, zase souvisí to s tímto. Jo, jinak toto je levitace, kterou můžete udělat jako opravdu jako magnetickým, tak elektrickým polem a jakýmkoliv jinak. Tak používáme to prostě. Tak, já už vás asi víc nebudu trápit, pak jsou tady ještě samozřejmě spoustu elektrických pokusů, který jsem měl, ale já vám chci jenom jakoby říct, že se to dá opravdu vymyslet jako cokoliv. Jo? A to je to nejdůležitější, co se jako odsvětlí, že když si to připravíte jednou za život, prostě jednou za život si seženete liščí ohon. Kamarád koukal, a liščí ohon opravdu kamarád sehnal, liščí ohon někde na trhu, jo, v Polsku, tak od té doby máme liščí ohon, stačí mít plastovou tyč, jo, prostě a najednou dětskám, jako můžete samozřejmě ukázat spoustu, jako to zavické dětskému. Stačí si jednou koupit kus drátu, natočit si ho, máte cívku, s cívkou se dá dělat spoustu věcí. Jo, stačí prostě si pár těch věcí poskánět, jo, a máte prostě zásobu na jako x experimentů, s každým se toho dá dělat, tak, jak jsme se tady ukazovali na začátku, s tím míčem, prostě. Že stačí nám obyčejný míč, jo? A už je ta výuka hnedka zábavnější a nutí jakoby ty studenty přemýšlet. Takže to je to důvod, co si odsud jako odneseme, že stačí vlastně obyčejná věc, že ten experiment je pro nás důležitý. My jsme to zvládali, pozor, co jsem dneska říkal, ale ten paprsek samozřejmě zase se tady